cvičit, a kdo se bude připravovat. Ten, kdo bude cvičit, zaujme základní pozici nožnice, ten, kdo se bude připravovat, podrží tomu kolegovi nohy. Prosím vás, je povoleno držet pouze ze předu zanárky nohou, nebo přikletnou. Jo? Není povoleno držet ze zadu záchrovou šlapu. To jsem si domluvil v té dvojice, přikletnou nebo přidržet. Tak, tělo, jak jsem říkal, musí být v jedné rovině, takže nohy přijdou na žíně. Chodidla jsou od sebe vzdálené 20 až 30 cm, úhel mezi lípkovou a stehní kostí je pravý úhel. Po celou dobu cvičení seknuté ruce a hlava v dlaních. Začínat budete v levu, kde se dotýkáte hřebety rukou, ožíněnkou a loktem. Základní pozice a startovou pozici. Tak přesed, kdy se dotýkáte pravý loket pravé koleno, levý loket levé koleno, současně dole kterou se dotýkáte pouze hřebete ruky. On připomíná na začátku potřebu dotýkat celý cvik je z lehu, přesed dolehu, to znamená, že skončíte sedu, je to pouze půl cviku. Pokud budete chtít ten cvik započítat a stihnete to do limitu, doporučuji vám dokončit ten cvik dolehu. Tak, není povoleno zvedat kyčle. Chyby, které se tady objevují. Seknuté ruce. Pokud se vám objeví konečky těchto prstů mezi těmito klouby, už vám ten cvik nebudu počítat, takže opravdu ty prsty zaseká do sebe. Plochou, kterou se máte dotýkat žíněnky, hřbet ruky. Někdy se stává, že tam uchazeči takhle vytrčí prst, nebo takhle prsty, nebo takhle svojí dlaně. To ani nelze, protože po celou dobu cvičení máte mít položenou hlavu v dlaních. Já tam někdy ze zadu strkám svou ruku, kontroluji si, jestli se dotýkáte celou plochou, hřbetou rukou o žíněnku, nejen malíkovou hranou. Takže vám doporučuji do té žíněnky se trošku zabořit. Ale prosím vás, není povoleno odrážet celou té žíněnky, to znamená, že se z toho sedu překulíte, uzve se neskutečná rána, ta žíněnka vás vypruží zase do sedu. Takže prosím vás, tahat to trochu břišní na svalama. Dost často se mění úhel mezi lítkou a stehní kostí, ten úhel má být pravý úhel. Já během toho vašeho cvičení budu počítat na hlas. Když se objeví nějaká chyba, na tu chybu vás upozorním. Bohužel pro vás tu chvíli přestávám počítat. Jakmile se vrátíte do správného provedení toho cviku, samozřejmě v tom počítání pokračuju.